Tento podcast vzniká za podpory BH Securities, silného a zodpovědného partnera pro vaše investování. Vážení přátelé, vítám vás u dalšího dílu našeho podcastu offline Štěpána Křička a mám tady vzácného hosta Lenku Zlámalovou. Ahoj Lenko. Ahoj Štěpáne. Lenko, já tě ani nebudu představovat, protože myslím, že každý tě zná, novinářka, ekonomka, analytička. A mimo jiné, to možná někteří nevědí, si studovala v Michiganu na univerzitě, takže Amerika to je něco, co ti přirostlo k srdci. Jo, já jo, myslím, že mi to spoustu věcí dalo, hlavně to pochopení Ameriky. Eh, Michigan není úplně prosperující oblast ale je to swing state je to swing state ta jeden z těch pěti no jeden z těch pěti a e, proto bych se dneska probrat americké volby dopady na ameriku na celý svět na evropskou unii tak můžeme možná začít rovnou od toho Michiganu. Jak se ti tam žilo? To je vlastně Detroit, to je vlastně město, které bylo slavné svým automobilovým průmyslem a dneska je řazeno do rezavého pásu, kde to prostě přestalo fungovat. A tak já jsem studovala na Michiganské univerzitě, která sídlí v Ann Arbor, což je takové úplně, jak když si představí diváci něco jako, jako Cambridge, to v té době byla šestá nejlepší ekonomie na světě. A úplně to bylo takové malinké idylické městečko plné těch jako starých některých fakult s velmi významnou například právnickou fakultou. Čili to si vůbec jako necítil jako ducha toho Michiganu. To byl svět sám pro sebe, kde jediným biznisem byla ta univerzita. Ona hodně těch amerických univerzit funguje stejně, že Harvard je takhle umístěn za Bostonem, ale mnoho lidí vlastně v tom Bostonu pomalu bo nikdy nebylo, když jsou na Harvardu. Čili to je dokon v tomhle prostředí se skvěle studuje, protože jsi úplně odříznutý od světa. Já vždycky říkám, že v českých poměrech je takhle lepší studovat v Brně nebo v Olomouci než v Praze, protože ti to víc dává to soustředění na tu konkrétní věc. Ale samozřejmě jsme cestovali hodně, jezdili jsme na víkendy do Kanady, kdy je cesta právě přes Detroit a pro mě zážitek z Detroitu byl, létala jsem přes Detroit do Michiganu a to je to je něco, co člověk nechce, aby zažil. Já jsem si do té doby myslela, že třeba, když jsem viděla most nebo některá zasažená města v strukturálními problémy v České republice, že to je asi to nejhorší, co může být. Ale jako skutečně Detroit je opravdu vidět místo, které umřelo. Které umřelo po té, co odešly, odešly ty automobilky. To bylo, bylo v průmyslové srdce Ameriky, jak se vždycky jako říkalo. Když jsem tam studovala já, tak už vysoká míra kriminality. Každý, kdo něco uměl, tam tať odešel. Skutečně na mě to působilo. Hodně mě to pomohlo nebo nás přineslo poznání, jak, jak nebezpečný je úpadek. Jak důležité je pořád držet krok a to, že něco bylo průmyslově vyspělé, tak to k zítra nemusí být. A nedošlo mě jak rychle. Já jsem už předtím znala Manchester, znala jsem moje kamarádka z Liverpoolu, která se mnou studovala ve Spojených státech, takže jsem znala ty britské zóny tohoto typu, ale v té Americe je to ve větším. A teďka teda, tady ta oblast byla dělnická oblast. Demokratická oblast. Odborářská oblast. Odborářská. To, byla, to byl domov odborů především. Jo. A teďka, jestli by si nám vysvětlila, jak je možné, že takový jako jednoznačně demokratický stát, odborářský najednou koketuje s Trumpem, s pravicí, s vlastně republikánama. Eh, která jako spíš se soustředila trošku do těch jiných lokalit mm -hmm. a najednou ty dělnické hlasy jakoby se šikují za tím Trumpem. Jak je to možné? No, protože ona se úplně, vla... není to případ jen spojených států, ona se celá ta politická mapa hodně výrazně překreslila. Takhle například přicházeli i laboristé ve Velké Británii o ty tradiční dělnické hlasy, protože se najednou za prvé, obývalo tradičních dělníků, stávala se s nich, eh, oni velmi těžko hledali další prosperitu a budoucnost, takže se do značné míry s nich začaly stávat takové ty jako opravdu strukturálně zasažené vrstvy. Demokratická strana, stejně jako liberistická strana ve Velké Británii, se hodně začaly posouvat k takové té progresivní levicové politice, víc než takové té ekonomické levicové politice. To znamená dávky, staráme se o vaši prosperitu, stáváme se o vaši životní úroveň, taková ta velká přerozdělovací role státu, silná regulace pracovního práva. To tam jako kdyby zůstávalo, ale bylo to potlačené ve prospěch různých ideologií, identity. A ono to nebylo, Michigan býval vždycky swing state, tam se to jako, že on je zároveň hodně to, čemu se v Americe říká ten Midwest, středozápad, oni kromě továren, to bylo hodně takové jako Roz, roz, roztřištěné osídlení, kde ty lidé hodně žijí na těch farmách. Pak třeba je to tenhle druh. Třeba i pak tam ta Ajova. Ano, ano, musíme rozlišit to hlavní město a Přesně. To ta, a polí, že to a... bylo hodně Michigany venkovský stát, takový, jako kromě toho velkého města, nebo některých velkých průmyslových měst tam bylo hodně to venkovské osídlení, které vždycky bylo právě spíše m, tradičně hodně věřící, tendující jako právě k té republikánské straně. To mnohem víc. Si zmínil ten razbelt Na jedné straně tam se trochu potkával razbelt Belt i s tím Bible Beltem, s hodně těma věřícíma komunitama, které byly mnohem více vždycky republikánské. Samozřejmě přichází důležitý zlom v tom roce 2016, kdy Donald Trump pochopí potenciál toho, že z Ameriky odešlo strašně moc pracovních míst, právě těch dělnických, do Číny a tak a začne vést tu ochranářskou politiku a speciálně si začne všímat lidi, kteří ztratili práci, která bývala prosperující v těch továrnách, to tě jako On se řekne dělník jako někdo, kdo moc nevydělává, ale stejně jak víme, jak vysoké jsou dneska platy třeba ve Škodě Mladá Boleslav, ve Škodě Auto, tak stejně tak byly vysoké platy právě třeba v těch amerických automobilkách, v těch heydays. A pro ty lidi to znamenalo strašný sociální sestup najednou. A oni velmi těžko hledali jiné uplatnění a především já myslím, že to budeme vidět stále častěji, ale za Trumpa to tam začíná, že především muži, kteří byli zvyklí pracovat v dělnických profesích, hodně v takových manuálních profesích, budou velmi těžko hledat v té nové ekonomice, která tohle robotizovala a automatizovala práci, protože jejich mentální výbava není taková, že by byli vhodní do služeb, řekněme, že by prostě dokonce oni ani nechtějí sloužit, služba z toho jako sloužit. A vlastně tato práce už není a nebude. A oni se dostávají najednou na okraj té společnosti a mají pocit, že ta politika není zapomněla. A Trump byl strašně dobře schopný tuto společnost oslovit. Řekl, zakážeme ten vývoz pracovních míst, vrátíme tuhle práci do Ameriky. Jo. E, vlastně ona skutečně, paradoxně ta reindustrializace Ameriky na rozdíl od Evropy jako začala. Jo. To je, mm, mm. když vidíme některé české biznismeny, kteří kupují továrny v Americe, že jo. vidíme uh, Colt, vidíme dneska i Čekoslovak Group zbrojovky, které tam kupují. Vidíme Pavla Tykače, který si tam kupuje doly, takže Amerika skutečně od té doby došla nějakým shiftem zpátky a tím se samozřejmě mění i ta politika, ale dneska republikáni, stejně jako do značné míry, to byli konzervativci ve Velké Británii, mnohem lépe dokáží vnímat zájmy těchto lidí, pro které je ohrožující globalizace a... a republikánská strana se stran stává tou stranou, která brání Ameriku proti globalizaci. Je pro ně celé takové to otvírání, migrace. To je přesně skupina, která je tím ohrožena. Lidé, kteří, když se ptal na Michigan, to bylo to obyvatelstvo Michiganu. Podobný Charakter má třeba Pensylvánie, kde bývaly e, ocelárny. Takže právě takové to ochranářství, zavírání, protekcionismus je dneska mnohem víc spojován ve Spojených státech s tou republikánskou stranou. A na druhé straně e, otevřenost výrazná v migraci. Vlastně Paradoxně i otevřenější jednu dobu obchodní politika. jo, Jsou, byla demokratická. Čili ta politická mapa se hrozně překresluje. Hmm. Mimochodem, teď jsem někde slyšela: Jana jak popisoval, že vlastně eh, nakonec i, i v Evropě ta levice a pravice se strašně jako přesměrovávají, že. Eh, vždycky jsme, my jsme, zvlášť my ekonomové, jsme vnímali jako pravici, tak která je pro ten otevřený obchod, otevřený trh, super globalizace, ale teď najednou vidíme, že to, co je vydáváno za, pravicové, je v mnoha případech například národní socialismus, to, co vidíme hmm. o Viktora Orbána, to stejné se odehrává ve Spojených státech. A zrovna jsou právě ty státy, kde je to tak, kde se to vždycky přesýpalo, a teď se to o to přesývá má víc, a to jsou ty Swings. Um, Takové ty velmi tradiční státy toho pásu Bible na jihu Spojených států prostě demokraty nejsou schopni vyhrát. Tam ani žádné ekonomické změny s tím nic nedělají. Samozřejmě, když sledujeme velký vzestup třeba Texasu, což býval klasický jako republikánský stát a přesouvá se nám tam naopak. Biznis z Kalifornie, která právě i díky té atmosféře v Silicon Valley byla mnohem víc jako globalistní, otevřená a tak dále, tak můžeme možná vidět i nějaký politický shift časem v tom Texasu. Na druhé straně technologický sektor, který vždycky podporoval demokraty, že jo, a to stojí za Donaldem Trumpem. To je strašně to, zajímavé. Jako minimálně se připravuje na výhru Donalda Trumpa a tak mu trošku Ano, ano, a nadbíhat. jsme trošku, samozřejmě, jsou tam strašně silné figury jako Peter Thiel nebo Elon Musk, které mají svoji jako společenskou agendu bez pochyby, ale je to zajímavé. Stejně tak jako svého času najednou Velký, velké finance z Wall Streetu, které vždycky šly za republikány, protože čekali nižší daně, méně regulaci a tak dále, tak třeba v těch posledních volbách byly velmi, jako Wall Street podporoval Hillary Clintonovou proti Donaldu Trumpovi. A i teď, když se podíváš, kolik Kamala Harrisová si brala peněz z biznesu. Tak je až zarážející, jak velká část biznesu podporuje demokraty. Hmm, zároveň je zarážející, jak je vlastně Kamala Harris hloupá v té kampani, <laughs> no, <co? laughs> kdy samozřejmě je nesmysl dělat kampaň v těch rozhodnutých státech. To je to, a já vůbec jako kdyby bych Měly by se směřovat ty peníze jen a výlučně do těch swing states, kde se bude rozhodovat. Takže Trump, byť má méně peněz, tak bych řekl, že efektivněji vynakládá, ale není schopen jich vybrat tolik jako Kamala. To a, prostě. von, von, a to je strašně zajímavé, protože vždycky ten biznis fakt podporoval republikány. Wall Street. Bylo to tak, že ještě Hollywood, dejme tomu, což nejsou peníze, je to spíš vliv, podporuje demokraty, ale Wall Street, že jo, těžařská lobby, průmyslová lobby, podporují vždycky republikány. Pak se to změnilo s tím s obrovským zestupem technologií, kdy, kdy oni ty lidé určitě byli progresivisté svojí mentalitou. Jo, jako, a ten stát nepotřebovali jako tolik, spíš si trochu odžívali eh, asi i některé jako svoje vize o změně světa, tak když se podíváš, eh, tak vlastně všichni zároveň s ní chtějí hrozně ovlivňovat společnost. Začal to Billem Gatesem, že jo, s jeho největšími nadacemi. a dneska vidíme, vidíme Maska, který dneska investuje víc své eh, invenční energie do ovlivňování společenského prostoru, než do zprávy svých vývojových aktivit. Vidíme Marka Zuckerberga, který samozřejmě taky svoje hodnoty velmi rád prosazuje. Vidíme extrémně intelektuálně silného Petra Thiela. Jo, je to zajímavé. Na druhé straně i ten technologický biznis se najednou začíná bát regulace. Jo. To je strašně důležité. To je to, co jsi zmínil. Oni mají pocit, že je Donald Trump lépe ochrání zjevně dneska, protože že ta chuť, nebo už dneska jsou tam ty rozhodnutí těch antitrustových soudů, nějakým způsobem začít velký tech regulovat, je strašně silná v Americe. V Evropě, kde jsme nic nevytvořili, máme o to větší vášeň ho regulovat, ale to je na jinou debatu. Hele, moje laická úvaha. Kdyby demokratická strana opustila ten progresivismus a šla trošku více do středu, tak přece by velice snadno získávala většiny, protože přeci jenom ty republikáni se posunuli trošku právě do těch extrémnějších pozic. Proti no do toho národního socialismu, do toho je to podob, socialismu. podobný jako v Evropě? Takže vlastně poměrně snadným politickým úkrokem by demokraté to měli na dlouhou dobu dopředu jasně vyhrané, ale. Místo toho oni vlastně dělají úkrok k tomu progresivismu, který si myslím, že štve i řadu klasických demokratických voličů. Proč takhle velká historická politická strana má potřebu nadbíhat jako vlastně minoritním extrémním skupinkám, které má navíc jisté? Které má navíc jisté? To je, to je úplně to stejné, tak se můžeš ptát u české politiky vlastně úplně stejně. Proč se pro některé ty lidi proč trávíme tolik času tady v debatách o korespondenčních volbách, homosexuálních svazcích a dalších věcech? Je to nepochopitelné a je to um, je strašně malé pochopení v politice, protože ty lidi vlastně chtějí, nechtějí žádnou progresivní agendu, že rozděl, rozhodují jenom dvě věci bezpečí a prosperita. A já myslím, že Kamala Harris to začíná jako chápat. Ona svojí povahou byla, byla vždycky aktivistka, ona je prokurátorka, to je možná důležité jako říct. Jo. A pro ně samozřejmě myšlení, O ekonomice a o těchto věcech je složité. A ti politici tomu podléhají z jednoho důvodu, protože ty skupiny jsou strašně hlasité a vždycky rozhodují strašně emoce v té politice. A oni místo, aby se na to podívali, řekněme, jako velmi chladnou analýzou, typu, nebudu přesvědčovat přesvědčené, tyhle mám stejně jisté, co ty lidi vlastně nejvíc zajímá. Všechny americké volby. Slavná věta, nejúspěšnějšího demokratického prezidenta Spojených států byla klentná. Je to ekonomika, jak stupidní. Bill Clinton byl strašně oblíbený, Amerika za něho prosperovala. Bill Clinton fakticky nedělal nic. Bill Clinton nechal jet Ameriku tak, jak byla. Rozhodně my jsme asi neřekli, že to byl progresivistický prezident, který by se vyžíval na identitních tématech. Protože díky svému chytrému poradci velmi brzo pochopil, že to je v ekonomice, jak stupidní, tak se podle toho začal chovat. Já si myslím, že Harrisová si to uvědomuje že ví, že ten souboj se odehraje v ekonomice a myslím, že uvidíme ústup tím směrem, který ty popisuješ. Hmm. Jo. Hele, jí to trochu spadlo do klína, ona si myslím, že jsi jako sama s tím nepočítala Potřebuje se zadaptovat. A když celou dobu ti někdo bude žít mezi těma progresivistama, aktivistama, budeš řešit jenom potraty, nelegální migrace a tady tyhle věci, tak se ti jako ta perspektiva toho světa se ti posune. Každý vidíme a to je zjištěné kognitivními věci jen 8% té reality. jo? Jak se stáváme se průměrem pěti lidí, s kterými se nejčastěji setkáváme. Přesně, takže si musíme dávat bacha, s kým se, s kým s kým s kým se vydáme. Se setkáváme. A Kamala, myslím, že se začíná teďka teď se, setkávat s trochu jinými lidmi moje útěcha, možná mi vyvrátíš, jo. Na Bidenově je úplně jasné, že už to neřídí. Co zásadě, myslím, že jsme viděli v extrémní. V zásadě, jako paradox je v tom, že jsme řekli, není schopen vést volební kampaň na prezidenta, <laughs> ale je schopen dál dělat prezidenta. Jako, je to je absurdní. Tak je. jestliže není schopen dělat tu kampaň, tak není schopen dělat ani prezidenta. Hele, já si myslím, bohužel, že vládnutí Joe Bidena udělalo svět horším, že přispělo ke dvou věcem, které zcela ohrozily mezinárodní bezpečnost. První, nevím, si si ještě vzpomeneš, ono je to přebité jinými obrázky, tento stažení z Afghánistánu to neskutečně chaotické stažení američanů z Afghánistánu, jehož symbolem bylo to, jak odlítali ta letadla s těmi migranty a se tam věšili jako ty spolupracovníci, kteří vlastně pracovali dlouho pro americké, americkou pro spojené spáty na afgánském území a byli pak extrémně ohroženi tím talibánem, že jo? Jak se věšili na ty letadla, která rolovala po tom letišti v tom Kábulu, to je jako za mě je takový ten hrozný obrázek jako pádu síly Ameriky. Jak, jak američani na poslední chvíli museli evakuovat svoje velvyslanectví v Kábulu. To bylo vlastně jako strašné. Jak vůbec jim nedošlo, jak rychle tam ten taliban bude. To je jedna věc. A já si myslím, že, že kdyby tam byl silnější prezident, tak Vladimir Putin nezautočil na Ukrajinu. Hmm. Viděli jsme, že vlastně Krym 2014 vládl demokrat Obama, 2.16 až 2.20, když vládl Trump, tak byl klid na Ukrajině, víceméně a vlastně 22, když vlastně vládl Biden, demokrat, tak tedy Rusáci tam vlítli. Putin, já myslím, že asi se někdo velmi děsí vítězství. A tady, ten, tady ty mediální narrativy jsou podle mě úplně zkresleny. Jestli se někdo opravdu děsí vítězství Donalda Trumpa, je to Vladimír Putin. Uh, protože můžeme si říkat cokoliv o Trumpových různých afinitách. Trump ale jako signalizuje sílu, jo? Jako, a myslím, že Putin se může připravit na to, řekne kámo, jako to vyřešíš. Minimálně víme, že když vládl, tak si Rusko netrouflo. To taky proto nám Trump neustále zdůrazňuje. Samozřejmě otázka hm, potom. Nejen, že se mění svět ekonomika, i my se měníme, i Donald Trump se mění. Já si v zásadě myslím, že Donald Trump 2016 až 2021 nebyl, 20, nebyl pro Ameriku špatným jako špatným prezidentem. Jo? Že vlastně dokonce i nás v Evropě v mnoha ohledech správným směrem posunul. Že Trumpovi za mnohé vděčíme. Třeba to, že jsme jako začali investovat do obrany. Za to vděčíme Donaldu Trumpovi. Ale že dnešní Trump je trochu jinde a že se posunul trošku tím směrem, o kterém ty říkáš, k takovému tomu altrightu. Ale na druhé straně ten člověk vždycky byl, on je neideologický, on je úplně transakční, to je biznisman. Hmm. To je hmm. prostě, bude zaznám vládnou Trump Corporation a já si myslím, že mu jde hrozně o tu signalizaci síly. Jiná věc je, nakolik on už se bude v třeba v druhém mandátu, a to platí i pro Herisovou, soustředit vlastně na Čínu, kde ta Amerika cítí strašně velké výzvy a hlavně Američany už nezajímá Evropa, Američany jako voliče, Američany zajímá Čína dneska. A pokud těm někdo z těch prezidentů nemá speciální vztah k Evropě, což Joe Biden patří ještě do generace, která ho měla, jo. a Vlastně s Obamou přicházejí generace, že už to tak není. Že Obama už byl mentálně v tom Pacifiku mnohem víc doma, nejen svým původem, ale i svým okolím. A myslím si, že Donald Trump bude komplikovanější, ne. než byl v pr... pokud by se stal prezidentem, než byl v prvním mandátu. Je v něm taky bohužel, a to si myslím, že je největší riziko za hmm. Z toho, jak ho, jakým způsobem vlastně ten režim se po něm vozil ve Spojených státech, ten deep state, jak on říká. A teď nemluvím jenom o jeho řečech, že vlastně vyhrál ty volby o útoku na kapitol mluvím o těch různých procesech s různým šo, šo, Stormy Daniels a podobnými věcmi. Ale podobným věc. znám tady ty argumenty na druhou stranu. Mluvím se toho jenom. Amerika je systém brsta proti protiváh. Představa, že... Hele, Amerika, jako, a to jak jsi mě ptal, že jsem tam jako studovala, co jsem se jako z toho odnesla. Já si myslím, a když se dívám na ty výsledky Ameriky po všech krizích, Amerika všechno dá. Jak nevěřím, že Evropa to dá, tak Amerika to všechno dá. Ona, ona, přesně brzdy a protiváhy, navíc stojí a padá, že? Jo? Ona mívá mnohem co jako ekonom si uvědomíš, že mnohem drsnější jako ekonomickou křivku v a pády, prostě je divočejší a má mnohem lepší adaptační schopnost. Čili, vtážli se mě, přežije Trumpa v pohodě a přežije i Harrisovou, a myslím, že to ani jedno výrazně neohrozuje americkou prosperitu. Ta společnost tam. Není tak rozsekaná, jak se píše. My vždycky vidíme extrémy na obou dvou stranách. Většina těch lidí opět řeší bezpečí a prosperitu. Migrace je tam velký problém, ale on je jiný než v Evropě. Nezapomínejme na to, že sice už i Amerika má část muslimské migrace teď. Jo? O tom se málo píše a málo mluví. Tam skutečně přichází i muslimští migranti. Ale není to nehrozí tam to, co se odehrává v Evropě. Jo. Mm, to mm. si myslím, že je případ zcela jiné migrace. a navíc Amerika pořád má a cítila jsem to i sama na sobě, když jsem tam žila, jo, tu strašně silnou asimilační schopnost. Ten systém, abys uspěl, tě strašně nutí být Američanem. Jo. I když víš, že jako nechceš, velmi si držíš svoji identitu a, a o spousty zvicích, do kterých tě to jako žene si myslí, že jsou blbí tak strašně tomu podlíháš, takový ty sousedsky sledovaný čtvrti a tada, Ten tavící kotlík je tam pořád strašně no, silný. Migranté do Ameriky s tím, že se bude muset postavit na vlastní. A stát se Američanem. A nikdo se o něj nebude starat. Do Evropy oh. chodí migranti sociálníma s sociálníma dávkama. Že tady si jako každý nějaký osvojíme a budeme mu platit sociální vřesně dávky. Přesně tak, Takže... tak. A ono tě to opravdu, ta společnost je, je v té asimilaci, to si vždycky strašně mysleli, že budou francouzi, že si nebudou hrát na žádné multikulty, to oni nikdy nechtěli. Ale že fra Stáváš se občanem francouzské republiky a jsi francouz, sdílíš francouzský životní styl, kulturu, hodnoty, ani náhodou. V Americe jako, tě to opravdu do toho strašně nutí. Nutí tě to i tak, když tam, já, když tam přišla jako studentka, mi to bylo jako v mnoha ohledech nepříjemné, jo? Protože je to i ve věcech, kde si jako myslíš, že máš navrh v tomhle civilizačně a ono tě to strašně jako donutí. Mm -hmm. Já ja, jsem, byla jsem mě hrozně fascinovalo, jak velmi velmi dobře se asimilovali moji spolužáci z jeho východní Asie, jeho Korejci. Ale i Větnamci v Čechách. Jako. I Větnamci v Čechách, oni měli. Když on... někdo chce, tak to jde. Přesně, a oni chtějí. Oni chtějí být Čechy. Všimně si, jako potkáš ty Větnamce, který se jmenují Honzíka Tereska, že jo? A. <laughs> a v, a, mimo ne, ale, v Americe ne, ještě víc dávali Johnny, obo... že jo? Pracovití smysl pro rodinu a konzervativní hodnoty. Ty nás Ale ty obohacují. skutečné konzervativní ano, hodnoty, jako to, že to žiješ, ne, že to někde hlásáš, nás velmi, velmi obohacují. Ještě nám nastavují zrcadlo. Když má dítě větnamského spolužáka ve třídě, tak ví, že to je jako hodně vysoko nastavená laťka. I toto bylo mé setkání s azijskými spolužáky v Spojených státech, který vždycky v těch, ve všech kurzech byly nejlepší. A dneska když samozřejmě vidíš tu debatu, jak se přetáčí o affirmative Action. Že, jo, že Aziati se vlastně stěžují na to, že jsou diskriminováni protože tím, že mají nejlepší výsledky a mají, mají nadproporční podíl logicky na těch nejlepších univerzitách, tak se fakticky vymýšlí kvóty proti na Azii. Naštěstí to už nejvyšší soud USA zrušil konečně. Přesně tady tak. Protože to je úplně jako. Hele, to je bylo něco, co já jsem velmi silně zažívala, protože já jsem studovala na univerzitě, která zrovna v té chvíli právě měla spor o nejvyššího soudu Spojených států. Stěžovala si dívka, bílá dívka, která se nedostala na právnickou fakultu. S výrazně lepšími výsledky, protože se tam dostal černý chlapec a ještě který hrál americký fotbal. Jo, to je ještě speciální action byla na sportovce a ona to tehdy vyhrála, už tehdy to vyhrála u toho nejvyššího soudu Spojených států, musela být přijatá. A, a dala se tam právě, to byl, to byl ten souboj tehdy Barbara Bay versus Bollinger. Bollinger byl právě prezident Michiganské univerzity v té chvíli a dostala právě Amerika čas na to, aby změnila ty zákony a to teď právě nejvyšší soud Spojených no, států ale... řekl. Doba už nazrála, byl dost času srovnat podmínky affirmative action už nebude pokračovat. Pozitivní diskriminace, aby jsme mluvili česky. No chodem Lenko, jestli něco je rasismus, tak přece ta afirmativní akce, str kdy na základě barvy pleti budu přiřazovat různý hodnocení. Šestný různým jako Štěpane, a víš, jak to, víš, jak to, ale samozřejmě nepříjemně pro ty lidi, kteří tam přišli na základě těch kvót. Víš, jak nepříjemně funguje to prostředí pak na té univerzitě. Každý ti říkají, to je ten blbeček, který přišel na kvotu. Jo. Tě děti to samozřejmě jako dostávají sežrat a ono některé věci jako neobejdeš. Jo, jako navzdory vší politické korektnosti, tak to jako tak nějak trochu jako každý věděl. A nepomáhá ti to pro ty skutečně chytré děti z těch, řekněme, z nevy, z menšin, na které byla uplatňovaná ta afirmativní akce. To bylo hrozně nepříjemné, protože ti nikdo nevěřil, že jsi hvězda. Jsi řekl, ten přišel na tu kvotu. Hmm, hmm. Jo, jako jako jde, jdeš proti těm chytrým. – Ale Sice už jsme se dostali úplně jinam, ale zpátky k mé původní myšlence. Takže na tom Vajnově vidět, že to neřídí. – no A že, to, a a že podepsalo tom, se to. – Že to řídí lidé za ním. Jo? E, má útěcha počívá v tom, že kdyby vyhrála Kamala tak to asi také nebude řídit a spíš to budou dál řídit ti, ti lidé, co to řídí teď, mm -hmm. ať už si pod nima představíme cokoliv. Otázka zní takhle, kdyby vyhrál Trump s tou svojí naštvaností, zatrpklostí, nespravedlností, kterou si myslí, že se prostě proti němu spikli... Myslíš, že by dokázal ten establishment tak výrazně jako s ním zatřás, udělat takový jako personální harakiri, že by jako všechno bylo jinak? Nemyslím si to. A nebo... Ne, nemyslím si to. Zaprvé, vždycky, když chceš dělat personální harakiri, tak musíš mít ty lidi. Na tom většinou dojíždí, že když chceš někoho vyměnit, tak umíš někoho vyhodit, ale už nemáš někoho, kým bys to nahradil. má maska, který chce dělat ty efektivnostní audity. Hele, to by mimochodem byla sranda pro Evropu. Vy nám ho mohl pučit, teda. Jo, toho maska. Až, až, až Hele, takhle, pokud by tam naběhl Mask s efektivníma auditama, jako Mask neumí mít moc systémový, ale to by bylo perfektně. Je na to se strašně I, těším. Ale Už se jen umí z tohohle důvodu. Propouštět, jo, to jsme tak. viděli v Twitteru. Jak přišel a... si v myslíš? <laughs> to, jsme v Twitteru. to by bylo fajn. Ne, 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 já bych ty to strašně přála. Já si, já si, myslím, že je zdravé, když nastoupí biznismeni jako načas do e, nějakých jako kdyby, vlád. Já jsem teď nedávno někde viděla skvělou přednášku Martina Romana, bývalého šefa Česu ke vzdělání a říkala jsem mu, Martine, vy byste se možná na toho ministra školství fakt docela hodilo. Možná byste to jako fakt měl zkusit. Má naprostou představu, jak se má učit a jak to má být efektivní. Jo? A Elon Musk, pokud přijde s efektivnostníma auditama, jako super. Jo, ale já si myslím, že to, že si tam vezmeš jednoho Elona Maska. Neznamená, že prostě měníš establishment. Jo? Ale on dokázal opravdu jako obrovský věc, že ten Mask. Já se ale totiž Maska vůbec nebojím, já bych si to přála, ale myslím si, že ani Elon Musk, který lítá do vesmíru, si jako, to nezmění zásadně. Nebo ptáš se mě, jestli se bojím rozvratu administrativy? Ne. Ale když přijdeš třeba do toho Twitteru, tam proti tobě armáda nepřátelských, progresivistických zaměstnanců, kteří jsou na home office a odmítají chodit do práce. A jak s tím jako zatočil? Ne? Zatočil s tím na druhé straně e, u toho Twitteru, ale nevidíš. Já jsem se těšila, že spousta takových těch podcastových platform, když tady sedíme podcastu a tak dále, že Elon Musk jako změní ten svět, jo? Myslím, technologické komunikace, všechny platformy, že budeš mít velmi snadno placený a videa, které dneska jsou na Spotify, já nevím kde. Že ti půjdou přes jako Twitter. To mi se vlastně nestalo. Technologicky se ti nestalo nic. Ne, je pravda. Že že to... Jako na to, já jsem čekala od Elona Maska, že přijde jako opravdu. Myslím, že jako... to spoplatní vlastně docela Spoplat... málo. No, no ale tak, no, tak jasně, tak si zaplatíš modrou fiveku, ke svým účtu a co z toho máš. Akorát někdo ví, že to je reálně ještě. No, no. To... Ale, uh... ale ta svoboda, já teda ze všech sociálních sítí, které mám, tak nejsvobodnější. Se cítím na Xku. Já taky. Já žádnou jinou neprovozuji. Já teď profesionálně musím začít nebo provozuji LinkedIn, ale žádnou jinou jsem nikdy neprovozovala. Já myslím, že pro naši profese, který děláme, je navíc ten, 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 ten Twitter jako vlastně a, nej. A nejbezpečněji se cítím na LinkedInu, protože tam mě ještě nikdy nepřišla hnusná zpráva. To je pravda, protože LinkedIn je taky spíš jako profesionální síť. Já to nevnímám jako sociální sítě, já jsem to vždycky mývala, vnímala jako HR síť. A já si myslím, že. To, to x -ko je jako je, je, je super, ale fakt jsem čekala, že tam přibude spousta služeb. Hmm. Takových služeb, vzpomeň si, když tam nastoupil teda Trumpův velký stoupenec, tak Rekára že ho zač při přišel z Fox News a začal jako dělat de facto placené věci na Twitteru, tak jsem si myslela, že to opravdu přinese digitální revoluci trochu do té tvorby, ale tam stále čekáme, víš, takový jako, uploaduješ si video na jeden klik, ti vlastně subscribeři budou schopní platit. To nemáme pořád, hmm, hmm. jo, ale Donald Trump v americký Donald Trump, Elon Musk v americké administrativě, jo, to chci. To by myslím, že i pro eh, hele, koho, koho by jsme tam dali v Evropě, dám, když už eh, takovéhle biznismena nakonec pohlčí ta státní zpráva. Tak <laughs> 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 to je tak. Jo, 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 to by bylo strašně, ale, ale eh, jako Musk by byl, Musk by byl super, ale hele, já si myslím, že hm, ta státní zpráva se tam zachová v tom dobrým, jo, jakože, že nebudou moc být, jak si zmiňoval před chvíli, pojistky a rovnováhy, že nebudou žádný excesy, jo, já si myslím, že vlastně ani s jedním z těchto kandidátů ty volby nejsou fatální, tyhle. Hmm. Pro nás, pro Evropu zvláštně. Dobře, pojďme teda na konkrétní dopady. Tak. Možná ještě než půjdeme, jaké akce porostou, jaké vyklesají, <laughs> říkat našim divákům, tak nějak obecně, <laughs> protože tohle to nejsou investiční doporučení. Skin in the game. Pojďme ještě teda představit krátce ty ekonomické programy. Takže co chce Trump a co chce Kamala? Tak um, Kamala chce především, a to je důležité, Amerika se stala vývozem energie, to je strašně důležité říct a strašně to otočilo její celou jako ekonomickou perspektivu od chvíle, kdy začalo takzvané frakování. Amerika nevím, jestli už je, nebo rozhodně bude jedním z největších vývozců ropy, což mimochodem taky teda velmi výrazně přetočilo celou blízkovýchodní politiku. Už je největší těžář. Už je největší, těžář, to stejný, kde je ropa je i plyn, čili Amerika nejenže má naprostou energetickou nezávislost dneska. To je strašně důležité. Všechny ty ambice, které šly směrem na Blízký východ, tak to bylo vždycky, protože ropa. Jo, to se fatálně, ale fatálně změnilo. Viděli jsme za naší energetické krize v Evropě, že k nám plavalo katarské a americké LNG, že jo, ty slavné terminály, které jsme otvírali v Německu nebo v Nizozemsku, jsou uh, plněny americkým, americkým. Mimochodem, promiň Lenko, že jenom krátce ti do toho skočím. Vidíš to pokrytectví tak my v Evropě si zakážeme frakování. <laughs> dovezeme proto, americký. Že to je jako neekologický. A dovezeme americký LNG. A pak jako budeme přes celý Atlantik vozit to americký a to nám přijde v pořád. A tady se paní na něho nahážeme ty přírážky, takže ho budeme ho mít o 130% dražší než v Americe. to skapalníme, mezi tím nečištíme ty oceány a mezi Přesně tím jako si to zdražíme. Ale budeme se tvářit, že jsme strašně, že jsme, jsme strašně ekologický. No to je vždycky otázka, co do toho počítáš. Tady vidíš to pokrytectví. A, a vlastně až směšnost, to není jen pokrytěz, to je naprostá směšnost. Jo. No, ale to je, myslím, že základní bod agendy Kamely Harris, ale myslím si, že od něho bude muset ustoupit. Jo. Ona v těch ostatních věcech Vlastně není nějak jako moc radikální. Je tam samozřejmě obava toho technologického sektoru, že tam přijdou nějaké regulace. Že jo. Proto právě, jak se už ptal, oni se postavili de facto za nadal na Trumpa. On jim navíc slibuje ještě jednu věc, kterou nakonec jsem vlastně dodržel v tom svém prvním mandátu, a to je repatriace zisku. Že jo. Irsko je miliard dolarů amerických technologických firm, které si je nemůžou dovézt domů, protože by je museli zdanit. Trump dal takzvané prázdniny nebo dal takovou jako lhůtu, kdy když je dovezli, tak tam dal, teď když tak oprav, asi jenom 15% tam bylo. Takže oni tam mají neskutečný peníze nasyslený a ta sazba je vysoká. Ve Spojených státech je vysoká daň z příjmu právnických osob pro to Jirsko. Je tam ještě to odstupňováno, ale zároveň ano. Je, Ke 40% jde vlastně. Snaha dostat tyhle ty peníze zpátky. Dostat do tyhle peníze zpátky a to si myslím, že zrovna ten velký tek oceňuje na Donaldu Trumpovi. Kamala Harrisová chce všechna to sociální pojištění zvyšovat, a tady to zajištění, to znamená, jde to opět jako proti firmám, že jo? Jako nebo proti firmám zvyšuje to náklady jako ve, Spojený, ve Spojených státech. U Trumpa, u obou dvou je otázka, jak to bude s ochranářstvím. Kamala chce získat peníze do rozpočtu s daněním bohatých, Trump zavedením cel. No, tak, ale a... i ta kamala s těmi cly si myslím, že si lehce pohrává. Jo, já, a to je nebezpečné pro nás. Zdanění bohatých. Hm, hm nikdy žádné velké peníze do žádného rozpočtu nepřinese. Nepřiřesou, to bychom, ale... to je čistě volební heslo pro její e, jako publikum a ona to ví. To je přesně pro ty swing states, jak se, jako kdyby, bavíme. V Americe se, si tam, se tam stávají bizarní záležitosti. E, to, že bohatí řeknou, že by se třeba měla zvýšit daň z dědictví, protože když já jsem... Ale bohu, se v, bohatých, no, jako... Tak je to především věc vore na a... který se v tom a se svými třeba desítkami kamarádů. Nicméně zdanění bohatých Ono nakonec mimochodem zdanění bohatých ho prosazoval republikánský prezident George W. Bush mla, mladší tehdy. Jo. Ale je pravda. To je strašně když zajímavé. jsem se chtěli do toho pustit trošku jako na filozofičtější úrovni, tak to dědictví vlastně znamená, že nezaslouženě někdo nabide ten majetek. A pak je otázka, jestli uh, je dobré teda ten majetek uh, rozdělovat na základě zásluh, A nebo uh, na základě toho, kdo se jak narodí. Ale já do toho to je vůbec... velký téma. A já ti teda rovnou řeknu jak na spoustu věcí mám, mám jasný názor, tak tady mám člověče hodně ambivalentní. Obě ob... no, to není jednoznačná diskuze. Přesná, má teď, teď, teď jsem má ti to výhody. chtěla jako říct a vůbec bych. Uh, jsem si tady stále velmi nejistá, která ta cesta je lepší, a úcta k vlastnictví na jedné straně, na druhé straně prostě ten. To společenské nastavení, že bys to měl dát sám a stojíš na nějaké startovní rovné pásce, já jsem viděla opravdu, a ty Američané k těm dětem mají takový přístup, že oni jim nechtějí jako moc dávat dědictví. Jsem viděla ty své spolužáky z bohatých amerických rodin, který makali jak barevní Na, hmm. na uh, univerzitě, chodili stříhat trávníky, byli trenéři tenisu, protože prostě dostali zaplacený školní ale nic dalšího. Ale vem si uh, ta města, kde třeba. Uh, to dědictví, to, předávání majetku nebyla tak nějak narušená. Vím, že v Čechách prostě je to tím komunismem narušené, ale, ale, prostě jsou takový nějaká pěkná moravská města, kde ta tradice prostě je dlouhodobá a vede to k tomu, že opravdu ta obec je krásná, upravená, žije se tam pěkně. Versus třeba nějaké sudecké město, kde to, je kde to je prostě úplně vytržené. Ten majetek tam dostal někdo, komu nikdy nepatřil, jenom byl jako v tak si tam pro něj přišel, když se rozdával a jako... Žádná péče. úplně to tam nefunguje. Na druhou stranu, jak říkáš, jako proč by někdo měl mít tu startovací čáru jako bejš než někdo jiný. A tak ono jo? stejně, hele, ještě máme, ono, to tak ono, tak bude vždycky. Ono je hlavně stejně, vždycky máš hlavně ne kvůli tomu m, jako finančnímu kapitálu, kvůli tomu společenskému kapitálu. Ty, když pocházíš z rodiny, která je jako affluent, jak se říká anglicky, která je z těch jako vyšších vrstev, tak máš obrovské množství společenského kapitálu který tě jako zvýhodňuje. Jako to je jednoznačný. Stejně ti lidé nestojí na stejné jako jasně, vrstvě, vrstvě, protože a nakonec to se přesně přenášelo ne, i tady za komunismu ne, ale v těch to... dobrých, takzvaně dobrých rodinách. Jo, jako ale že... to bude vždycky. Bude, ale přesně. jde o to, jestli ten systém to má ještě posilovat, přesně, přesně tak. Čili jenom Já jsem se, se vymizela proti tomu, že říkáš jako na stejné lece Nesto, nestojí no, stejně. Jasně, jasně. E, ano, to je fakt veliká debata, ale to je na celý jako samostatný podcast, ale já nevěřím, že zdanění bohatých pomů může americkému rozpočtu. Je třeba říct, že, a myslím, že to diváci tady málo vnímají, Amerika je mimořádně zadlužená ekonomika. Amerika má 110% HDP veřejného dluhu, to je na úrovni Francie, jo, jestli se nepletu v téhle chvíli, možná už i víc. A vždycky, ona to zase vždycky dá, protože rezervní měna. Jo, ale já si myslím, že demokraté pak půjdou mnohem víc do deficitů, protože ty daně... Mm, Daně bohatých fakt. ale Žádný rozpočet nikde na světě nespasili. Teď si možná uhodila ten hřebiček na hlavičku, protože e, jasně sla možná něco vyberou, jasně zdanění bohatých spíš nic nevybere, ale e, budíš. E, každopádně já myslím, že se z vrtulníku ukazuje, že v Americe v tuhle chvíli neexistuje rozpočtově odpovědná strana, neexistuje rozpočtově odpovědný kandidát na prezidenta. Protože nemusí být. A ač Trump 2016 až 2020, ač Biden 20 až 24, jasně oba dva ukázali, že rozhodně nejsou rozpočtově zodpovědní a představa, že najednou se to změní, že Trump ve druhém mandátu bude jiný, nebo že Kamala bude jiná, než byl Biden, to podle mě ta šance tady není. Vůbec, vůbec, to a s tebou naprosto souhled. dostáváme se tedy do světa, kdy jako si začínáme hrát na to, že dluh není problém. No, dluh není problém do chvíle, než narazíš do zdi a nikdo nevíme, kde ta zeď je, že jo? V, čem, v tom je ten klasický... Zvlášť, když máš světovou rezervní e, U světové rezervní měny si myslím, že tam ta zeď vlastně není. Jo, dokud ji budou ostatní akceptovat. Eh, eh, dobře, ale to už tady, že jo, jak, ty sny o tom, jak se euro stane eh, světovou měnou. Vzpomeň si teď na petrodolary zase. Ale nestane, jo, protože eh, přesně, eh, eh, jo. mezinárodní obchod, prostě měnový páry většinou děláš přes eh, ten dolar, přesně, jo. Přesně, hele, a hlavně to. prostě, eh, a já myslím, že to, jak se Čína chovala teďka ve vztahu k Rusku, že si dala bacha, jo. Uh, tak bylo tím, že jim američani řekli zcela jasně, hele, buď oni nebo my. A my jsme ty, kdo pořád máme klíče od mezinárodního finančního systému. Dokud bude mít Amerika klíče od mezinárodního finančního systému, tak se nemusí bát vůbec svých dluhů. Bude mít samozřejmě, bude spalovat jako každý, kdo má hodně dluhů, víc peněz na úrocích. Hmm. To jako není samo o sobě příjemný, ale že by přišel americký náraz do zdi, uh, já tomu nevěřím. Tak, a já si... Ale může se nám to líbit nebo ne? To teďka nechci to vůbec hodnotit. To je taky ne, to je popis stavu. a, a, a teď když to takhle popisujeme, tak vlastně možná je racionální z pohledu američanů, amerických kandidátů na prezidenta dělat, co dělají. Řeknou, no, tak bude větší dluh, no bože. No jasně, A teďka, já myslím, ale, že američana nezajímá. Ještě hlavně jedna věc, jo. No ale jenom si představ, takže ten vzor je tady ten. Bavili jsme se v minulém díle o tom, že Draghi navrhuje, jako aby jsme se zadlužovali a nějak to jako investovali do evropské ekonomiky. Když se podíváme dál po světě, tak vidíme, že ty dluhy opravdu jako astronomicky narůstají. A Um, to je bezprecedentní, je. Jako to bylo možná tak za světových válek, aby ty dluhy je to, je to, je to Je to naprosto bezprecedentní. A ty se zeptat, jak to skončí. Uh, hele už je nějaký oprav, ten ekonom se jmenuje vyploš, že jo? takový známý. Akademický ekonom, to už je asi tak deset let starý vědecký paper, kde on popisuje, že se nakonec bude muset udělat taková nějaká obří likvidace všech těch světových dluhů, až to dojde do nějakého stádia, že se s tím jako nedá nic dělat, taková velká konsolidační agentura, abych to jako řekla zjednodušeně. Ale ono samozřejmě ještě jiná věc, jak ty dluhy nalíváš. Já bych řekla, že ty americké jsou trošku méně nebezpečné tím použitím, jo? že tolik neprzní, neprzní ty charaktery. Hmm. Jo? Ona taky já myslím si, že Amerika je pořád, přestože zrovna Trump to nechce, ten světový policajt, jo, že Amerika vlastně spoustu těch peněz vynakládá opravdu na to, co je jako, že je nepřerozděluje. Míra sociálního státu, toho, co je degenerativní na těch penězích, to znamená dotace, dávky a tohle, je ve Spojených státech mnohem menší. Mm, o tom mm. jako fakt není sporu, čili není dluh jako dluh. Jo. A ještě tam jedna důležitá věc. Amerika nevnímá dluh jako něco nebezpečného, ani jako lidský, jako osobní dluh. Jo. Tady my jsme spořící, jsme ve spořící části střední Evropy. Američan od univerzity přemýšlí jako o investicích a jako to, že má hypotéku, to, že má kreditku, je naprosto automaticky, jako oni končí studia. A to je mimochodem veliké téma Kamaly Harris, odpuštění těch studijních, těch studijních půjček, jo. Těch půjček na školné, protože to jsou skutečně zátěže, se kterými se špatně startuje jako další život a on už pak třeba nikdo ne... A to je vlastně ten náhled na ten dluh, že možná pak udláme a, a on jasně. neexistuje. Hele, já když jsem přijela já jenom taková jedna anektická, jsem přijela do Ameriky, tak mě nejvíc šokovalo, že na univerzitě byla přímo taková investiční poradna, jak se zbavit toho dluhu na školným. A především, když jsi dobrý student, dobře vystuduješ a máš super školu, tak se vyplatí jít do osobního bankrotu. Jo, protože si ty to odepíšeš všechno. Amerika má velmi liberální systém osobního bankrotu, velmi rychle se čistíš od těch dluhů. Už ti pak nikdo nepočí. Máš strašně byl track record, ale ty máš. S takovýmhle diplomem a s takovými schopnostmi vyděláváš tolik, že už to nepotřebuješ. No. to nebo... byl normálně narrativ, Ale se tím který si... můžeš udělat zase jinou úvěrovou historii. Takže... Jo, ale oni, to, oni tohle, vidí ne, tohle viděli neradi. Jo, jako default na, na školní úvěr se neviděl dobře. Ale oni prostě to byly strategie investiční, strategie studentů prestižních amerických univerzit. Čili Amerika přemýšlí o dluhu jinak, náraz dozděje je daleko, ale je to, je to hrozný, když si představíš, že vlastně všechno jede na dluh. Ale není dluh jako dluh, ten americký je mnohem víc investice. Mnohem víc jako investice. Tak pojďme na závěr, teda to investiční okénko, ještě něco když jsme se tam dostali. Tak když by vyhrala Herisová, jaké sektory nebo i konkrétně akciové tituly by to mohlo podpořit? A když by vyhrál Trump, tak naopak jakým sektorům a týmům to pomůže. A samozřejmě vidíme tady ten indikátor, to jsou ty Trumpovy akcie, který jo, extrémně, Trump Corporation. je extrémně citlivý na to zvolení, takže viděli jsme, když se mu nepovedla. Debata, Šli dolů, no? Já nevím, kde jsou dneska. teda. Minus 14%. A dneska jsou. Kolik, kolik dohnali? Máš to v hlavě? Ale teďka roste celý trh, jak FED snížil o pár bodů. Ale, tak, ale, Kolik, kolik jako šel ten Trump, máš to? Nesledoval jsem to včera, ale uh, jako celý trh se oživil. jde strašně nahoru, je protože se jde do akcí, ty, že jo? Po, ty, po, po, po katu? Akcí, no. Uh, no, já myslím, že pokud jde o. tak začneme Harrisovou. A, tak určitě to není dobrá zpráva pro ty technologické akcie, že jo, kde bude ta snaha to dostat. Ale zase třeba šéf LinkedInu, ten ji vyloženě podporuje. A, to je zajímavý, tak asi link, LinkedInu s jeho zásahem tam asi nebude dominantní postavení, že jo. Tam se ho, tam se ho netýká antitrust, že jo. Mhm. Tam bude o antitrust a o speciální zdanění, že jo. Digitální daní je ve hře všude, i v Evropě, pro ně Oni zatím platí královský nízké daně, ještě jak jsme se bavili. Takže mají, myslíš, že který... opravdu už to jako byl tak velký posun v tech technologií. Já myslím, že oni te, že cítí riziko, že jim bude sáhnuto na peníze. Mm -hmm. To cítí. A rozhodně nedostanou asi ten, ten dovoz, že jo, který jim slibuje. Já totiž myslím, že jako se tak připravují na to, že by Trump mohl vyhrát, ale pořád by si spíš přáli ty demokraty. Ty no, no, je to... Tak oni, co oni potřebují? Oni potřebují, aby se nezasahovalo a aby mohli repatriovat zisky z Irska. Že jo? Jejich zájmy jsou jako opravdu jako docela jednoduchý. Pokračování neregulace a dovoze zisku. Takže u toho technologického sektoru, tam jsme se o tom bavili hodně, tak asi blbý je to pro všechny ty těžaře, že jo, Exxon a všechny ty další. To bych naopak čekala, že půjde Aramko Aramco, že jo, Saudský zase nahoru ještě víc, než bylo. No a na to všechno navázaný, co je na ten jako těžařský a v obchodní sektor. Ale já si myslím, že Harisová, když vyhraje, bude se od toho ustoupit a že trošku v těch trzích jako je to zakomponované. Ale těžařský sektor je klasicky za republikánama. Vždycky byl, krest, protože Houston a tady, ale myslím si, že ten, tam ty demokrati jsou pro ně víc ohrožující. Pak tady máme banky, že jo, které celý ten Wall Street, ale já bych tam nečekala ani z jedné strany nějaké jako výrazné zásahy, ani ani já, Neumím si v Americe například představit sektorovou daň na banky, o které se u nás velmi rádo hovoří. E, pak, co tam máme dál za sektory? E, no tak. Farmacie třeba? Nemyslíš, že. Tam, tam s farmací, ale tam. Ja. Farmacie je dlouhodobě problém v celém západním světě, především v Evropě, že jo, kvůli těm regulacím. Hodně výroby těch účinných látek je přesunuto do Indie a spol. Trump určitě bude liberálnější v těch regulacích, které by dovolily, aby, a viděli jsme to v těch nedostacích léku, aby se vlastně vrátil část výroby těch účinných látek, dejme tomu, do Spojených států. Zbrojaři, tak to je jasný, že jo, to je tradiční republikánská komodita, a hlavně tak Trump slibuje, že, ukon, že ukončí válku velmi rychle na Ukrajině. Americké zbrojovky, protože Evropa skoro žádné neměla, samozřejmě profitovaly velmi výrazně na té válce. Čeští zbrojáři nakoupili už dneska americké muničky, americké zbrojovky. No, tak tam určitě to, to oni ví, že to nemůže jít do nekonečna. Navíc si myslím, že jsou na hraně kapacit. Ale, ale ma, tam jsou ty výrobní plány prodaný až přes, přes rok 2030. Přes je. Přesně, no ale to tak není tak dlouhá doba, protože děláš právě dopředu, ty budeš dělat na další roky ty plány. E, energetika určitě raději Trump. Když to schrneme, já si myslím, že biznis by viděl raději Trumpa. Hmm, hmm. e, no, Koneckonců vždycky to tak bylo. E, což možná, ne, za, člověče nevím, jestli v tom prvním mandátu. A pokud jde teda odsla, aby jsme řekli, evropské e, automobilky si myslím, že se nemusí nějak zvlášť obávat, když Trump vidí jejich současnou slabost, už do toho nepůjde. Hele, dříve se říkalo, že Wall Street, Vatikán a Pentagon stojí za republikánama. Média, vysoké školy a Hollywood. a Hollywood stojí za demokratama. Mm -hmm. Jak žijeme ve složité době, tak se nám to promíchalo. Ale přišel nám tek, který jsme neměli, ale stará dobrá pravidla platí, protože Taylor Swift, která je ekonomický fenomén sama o sobě, se velmi silně postavila za Kamalu Harrisovou. Takže... Ano, no, takže vidíme, že ten Hollywood a média pořád to tam je. Ale možná, že právě to Wall Street, Pentagon, že se zase postavili že jsi... za ty republiky. Zase za ty republikány a ten tek je teď poprvé vlastně silněji za republikány. To je strašně zajímavá změna. Je zajímavý, že vlastně ten Vatikán v uvozovkách, ale ty věřící lidé, ty jediní jsou takový stabilní. Ty to jo, a to je představa, když si představíš, že věřící část Ameriky podporuje Trumpa, to je fascinující. Tak proto je ten výběr toho J. Vonce, jo, toho vicepre, viceprezidenta, který je takový ten klasický stoupenec těch amerických, řekněme, rurálních komunit. Oni na to mají i takový to hillbill, hmm. jo. A myslím, že obě, oba dva výběry těch vice... Ale, ale v těch náboženských komunitách se někdy říká, víš co, naše chyba byla, že jsme stavěli slabé, slušné kandidáty. Ať to byl Romny, mm -hmm. ať to byl McCain předtím. Určitě, určitě. A jasně, s Trumpem nesouhlasíme. Pro, pro nás je to mo morálně nepřijatelný burán, ale aspoň konečně na své straně máme toho rváče, který to za nás vyboxuje. Přesně tak a hlavně on taky trošku... Mm, Poslední doba, kdy měli opravdu m, ti silně věřící, to jsou ti evangelikálové především ve Spojených státech. Oni nejsou moc silní do počtu, ale jsou strašně politicky vlivní. Tak oni fakticky ovlivňovali velmi výrazně poslední republikánskou administrativu George W. Bushe. Tam, tam měli obrovský vliv na americkou politiku. A myslím, že od té doby ten institucionalizovaný vliv, slovo Vatikán pro ně proužít je mimo, to jsou protestantské e, ve směs. E, bude se to měnit s Hispánci, ale teď jsou to ty, ty, silné výtlakové, jsou protestantské církve. Tak samozřejmě oni mají pocit, že by zase někoho takového chtěli, protože George W., který taky určitě nebyl příklad z nedělní školy, ale velmi dal silné slovo těm evangelikálům, tak oni si k tomu Trumpovi taky najdou cestu. Lenko, moc ti děkuji za tvé analytické komentáře, vážím si toho a budu se asi někdy příště těšit v offline. Štěpáne, díky za pozvání a za zajímavý povídání. Děkuji. Vážení diváci, pokud vás naše povídání zaujalo, tak nás nezapomeňte odebírat, například na YouTube nebo v podcastových aplikacích. Budeme se těšit zase příště. Naschledanou.